Je tomu již dávno, bezmála půl tisíciletí, kdy za vlády českého krále Vladislava II. V roce 1490. vytvořil mistr Hanuš, profesor matematiky na pražském vysokém učení Karlově, staroměstský orloj. Poslyšte pověst, která se o tom vypravuje. Mistr Hanuš pracoval ve dne i v noci po mnoho týdnů. Skládal pečlivě mechanismus hodin. Přibrušoval ozubená kola a vyvažoval závaží a táhla. Jednoho dne, když práce na mistrovském díle spěla již ke konci, přišli radní starého města pražského. Radní naléhali na Hanuše, aby si pospíšil, a žádali, aby orloj byl dohotoven k narození dědice trůnu. Mistr Hanuš přislíbil. Mistr Hanuš dokončil mechanismus stroje a počal tvořit podoby svatých apoštolů. Všech 11 radních zvěčnil v lipovém dřevě. Jen Jidáš stále ještě neměl svoji podobu. Konečně nastal den, kdy kohout na orloji poprvé zakokrhal a apoštolové se vydali na svoji pouť, odměřující čas života lidí i města. A tehdy stichl přihlížející dav. Zaradovali se konšelé, když sami sebe poznali v průvodu apoštolů.
Poznal se i Jidáš. Lid jásal a mnozí volali, že takového orloje není nikde jinde na světě. Není. Není a nesmí být, řekli a rozhodli konšelé. Se zastavil.
stál po celých 200 let a nebylo nikoho, kdo by jej opravil. Stál a varoval, že pýcha a zločin jdou ruku v ruce životem. Orloj starého města pražského dnes opět odměřuje čas městu i lidem a udivuje všechny svou dokonalostí a krásou.